Takže čau, dneska máme video a budeme hrát Roblox a Rivals. Takže čau. Cože? Jo. Dneska budeme hrát s mým kámošem Dominikem, takže to bude good morning, very good weather. Kolik mám klíčů? Jeden klíč a sežnu víc. Morex, tam děláte úsměvy. Jaký úsměvy? No, já si neudělám koukočku. Normálně. Jo, já ti potom s tím pomůžu. Takže čekám až tebe. Revise. Uticho. Tak jo, za nějaký mám tady zbraně. Vrab. Mám ten nejhorší. Kámo, experience. Tak jo, já se vezmu tady ten. A mně se víc líbí tady ta barva, takže se vezmu tady tu. No. Crossbow. Falklar rifle. Rarara. Oni tě neslyší, kámo. Oni tě neslyší. Chápeš? Tady má kámo spray, shortku, handgun, flare, daggers. Hey man, what the f... Takže nožičky nemám, mám jenom ručičky. Nechápu kam, k čemu ti jsou nože. A mám také smoke grenade a ten je fakt dobrý. Je. Tak jo, tebe dá zvát. A to se tady nebude nedostatné. Jo. Dobře, 2015. Dobře, s Dominikom kamarádem. Ahoj. Díky, kámo. Nejzad. Jak to, že tebe slyší? No, žádač na něco jiného. Grenade. Smokeka. Hej, Kubo, počkej tady. Já si pro něco dolibuju. Jo. Já jsem to nestihl. OK. Jak víš, že mi takovou nahulíš? Return zone. Ty vole, tady je. Pojď. Do prkína. Do prkínka duhovýho. Já jsem vypadl z mapy. Wow, vyhráváme lidi. No, jako nevyhrávám, asi on vyhraje, ale to je jedno. Upřímně, já kámo jsem level 20, on je 53. Tak,
Hej. Tak co to má být, kuna? Hej, prosím, běž pryč, jo? Prosím, běž pryč na chvilku. To je jedno, ať mě brečí. Kámo, to nejde. Kámo, kdybych měl RPGčku, tak je po tobě. Jo, kámo, RPGčko pro mě stojí 20. Je no, ale jo. Kámo, 90 jsem ti ubral. Nestřílím. Au. Kámo, ještě, že mám tam auto aim, jak by bylo po mně. Kámo, já jsem měl kámo asi tak 2 životy. Jo. Kde jsi? Tak to bylo hezký. Kámo, tak tohle bylo úplně krásný kill. Kámo, třeba já jsem úplně neviděl, kámo, že tam seš. No, kámo, jako. Já nemám cheaty, hej. Jako fakt. Tak ty jdeš. Kámo, mě to ubírá. Mě taky. Ty vole, čínská. Ok, lidi, tak tohle byl pro naše všechno. Tak čau!